Josef Rýpar po vítězném EFT. Pepo, jak hodnotíš celkově ten turnaj, ve kterém jste si připsali 3 výhry? Celkově ho hodnotím určitě kladně. Vyhráli jsme celý turnaj, první místo. Byly to dobré zápasy s Finskem, se Švédskem. Vyhráli jsme na nájezdy, ty zápasy nám dali opravdu hodně do budoucna. Dneska ten zápas už bylo lehce cítit z obou dvou týmů, lehká únava. Ale my jsme to zvládli, přetavili jsme to ve vítězný konec, nenechali jsme se uchlácholit nějakou švýcarskou hrou, kde na moje poměry se držel až moc míček a trošku to bylo takové možná nudné i pro oko diváka. Ale celkově, jak jsem říkal, ten turnaj hodnotím kladně. My máme spoustu dalších podkladů do další práce, do dalšího kempu v Kutné Hoře. Musíme na to navázat, říkali jsme si i s klukama v kabině, musíme na to navázat nějakou každodenní prací a neusnout na vavřínech. A ten důležitý turnaj pro nás je samozřejmě listopadové mistrovství světa, kde my chceme jít do finále určitě. Vy jste dokázali porazit Finy i Švédy vlastně minulý rok, letos to je po druhé za sebou na EFT. Jak důležité to je třeba pro vaši psychiku směrem k mistrovství? Důležité to je určitě. Český fotbal obecně má stoupající tendenci a získává si čím dál tím větší kredit ve světě nebo v těch severských top zemích. Už hrajeme, řekl bych, vyrovnanou partii, ty týmy se na nás chystají, nehrajou na nás nějaký zbytečný pres, protože my jsme schopni to přehrávat a jsme schopni s nima hrát vyrovnaně. A jak se cítil ty osobně na turnaj? Cítil jsem se skvěle, v létě jsem měl super přípravu, jak už v klubu v Linköpingu nebo individuálně sám, takže byl jsem připraven. Minulý týden mě trošku schvátila asi nezbedný Karen a dostal jsem se z toho, byl jsem připraven adekvátně. Turnaj se mi povedl, jsem rád hlavně, že se povedl celému týmu. Ovládli jsme ho a zasloužili jsme vyhráli. Ty jsi tady zajel ani nevím kolik nájezdů. Je to zase dávka pro sebevědomí pro tebe, protože se ti velmi dařilo? Říkáš to správně, dařilo se mi, jel jsem 6 nájezdů, z toho jsem 5 proměnil, takže pro mě je tohle určitě super, hlavně proti Švédsku, každopádně i proti Finsku, ale proti Švédsku, tím zvlášť, že tam hraju a získávám si tak větší kredit na tom severu, kde je těžké se prosadit, těžké si získat nějaké jméno. Takže pro mě jedině dobře, jsem rád, že mi to klaplo. Také musím poděkovat koučovi, který mi dal důvěru. Tu jsem splnil a super, říkal jsem si, že nájezdy jsem jezdil jak za mlada. Doufám, že mi to vydrží, ale jak jsem říkal i předtím, ty důležitější zápasy přijdou na mistrovství světa, kde se bude krájet chleba, takže já doufám, že mi to vydrží. Budu proto dělat samozřejmě maximum a na mistrovství světa budu rád, když to zopakuji.